Vítám vás u dalšího let's playe Minecraftu. Tentokrát jsme na mapě Assassin's Creed. Je to adventura, asi. Parkour Adventure Map. No, parkour adventure map, bla bla bla. Tam se nemáme dívat. Takže přečteme si... Nemůžeš tam mít, až co máš ty bloky. Teď si přečtem pravidla. Jsou tady 9 těch Co informace? věcí na mapě. Každý má svůj vlnu, jakože vlnový blok, jako odměnu, nebo jako no, jo. A každý objektiv je markovaný, No, označený prostě. No. naznačený touto vlnou. Až budeš Pokud, mít jakože až budu mít... do Minecraftu. Já jsem řekl, že čtu. Jsou tu 3 schované diamanty na této mapě, jeden je nahoře Jeden. této budovy, jeden je na Kanabisové farmě, schovaný a na poslední travne. je na popravišti. Pravidla. Nedávejte, pokládejte bloky, ani nerozbijte. Hrajte na peaceful, žádné mody. Teďka. Použijte texture pack, jak můžete vidět, jak ho máme, a nespíte v postelích. Já jsem... Máme vypadat monstra? Na vrchu této budovy. Jo, ale nějak... Stresový plán, no. Jak zahádně se mi to kůše. Momentík, já to hned napravím. A Pojď, ano, nahoru jsme této zpět. budovy. Snad už to bude lepší. Jsme zpět, no. Když jsme nikam nešli, ale tak co? Já jsem se přenastavit nastavení, aby se mi nelagoval Minecraft. Máme sice teďka nižší FPS, ale je ustálené, takže Už žádná... jsem na vrchu, si. Aha, Dar. tak vydržte, počkám. jenom co se tam dostanu. To je mapa stvořena přímo pro mě. Vydržte pár hodin, já se tam hned dostanu. Au, jsem mám svalil. Dobré. Když to skoro máš, tam to je nejtěžší, no. Dobrá, je to video. My hrajeme Minecraft. Ne, natáčíme teďka Minecraft Let's Play. Minecraft. Takže toto je náš kamarád, jenom byste věděli. Je s námi na TeamSpeaku. Ale to vůbec nevadí. A to ještě není všechno, pokud to vyznáte. Takže se dám klidu. Hlavně nespadí už. Tak, Ve mně byly 2 peří a redstone torch. až si vezmu jedno tady peříčko. Položte sem redstone torch, na blogu prostřed a rychle běžte doleva. Doleva! Skač. Bum, bum, bum. Oh, bylo těsné. Tak a teď by tam někde mělo být to... No asi jo, no. Taky bych to tak viděl. Kamarád nás opustil. Tak. Já si myslím, že bude tam někde. Au. Au, debile! Jo, je tam, máme diamant. Ach jo, já jsem chtěl ten diamant. Tak bloky si dáme sem, protože je nebudem potřebovat. Jdem. Už jsem nahoře, Linksy. Už jsem teda dole. Au. Kam jdem teďka? Jdem na tu urnu, ne? Hop. Jo. Teď se přestěhujeme na další budovu s růžovou. A máš to vlnu? Nebo tam žádná vlna nebyla? Ne, tam byl diamant. Furt lepší než vlna. Tak jak vidíte, jsem strašně profesionální hopser. Atakující Už jsem dopsur. nahoře. A je tam vlna. Tak to neříkej, ty spoiler. Ne. Růžová. Fakt. Jak vidíte, Růžová. jsem velice profesionální parkourista a gardista. Bob. Bob. Au. Ještě Můžeš kousek. vidět teda tu vlnu, já jsem ji tam vrátil. Oh, vlna. Tady je. Růžová vlna. Máme růžovou vlnu a jsme odhodláni slézt dolů bez toho, aniž bychom si zlomili vás nebo hlavu. Teď bychom mohli jít na tu hnědou, ne? Skáču. Au. Ano, my se dostaneme jak hnědo. Kde? Hnědo Je čemu nějaký kanál, nebo já nevím. Au. Šup! Sakra se jak to tak šťouchlo. Já si myslím, že to bude tady v tom dřevě. Něco mi to tak fakt říkal, Jako v protože... drhové soustruvě? Jo. Drhovém Drhová. soustruhu. Je.
další peří. Nevím, k čemu je peří, to je jo, vlastně to byly ty vedlejší úkoly v té misi, No, jste hráli. jasné, no. A pokud jste hráli pravý Assassin's Creed, tak víte, že... Ne. Plbečku. Já říkám jako, že ne. No, jo tak. Tak víte, že se tam Vykopni mě sbírali nahoru, dívej se. peříčka. Velice složitě se sbírali, no vlastně Buchni do normálně. mě. A je, taky víš, prd, to bude nějaký speciální, strašně buchnu do tebe. chytrý. Ne. Leď. Ježišmarja, za Tak toto to se dobře. omlouvám, tady za ty blbosti. Jak vidíte, je to lávo, dýňo, voda. To jsem asi já jsem zapomněl nainstalovat modloader, teda prd To modloader. nevadí. Ten texture, co si bla bla bla, ale tak. Už jsem to nahoře, přežijete. Jak jsi tam dostal? Jsem to oběhl. Tam. To je nástřešek. To vůbec Já to nechápu. tady. Jak? Tam jsou 3 nástřešky, tak na ten jiný musíš jít. Jsou tam 3. Tak mi to snad ukaž, ne? Já už jsem nahoře. Ne, počkej, hej, musíš na mě počkat, jinak Víš, to tam nebude se let's díval na ty play. dresy. No, tam. tady mám jít? Tam na ten nástřešek, no. Tento? Já tady musím, no. No, tak ale jsem Musíš nahoře, jo? oběhnout. Ty to oběhni, no celé. Maria, to bude Ty zase oběhl. boj. Jsem oběhl. To peří jsem vzal už z tebe, než tak. Tam vidím jakýsi domek. O, pro bůh. Jsem to zvládl. Tady velká mapa docela dost. Správný let's player a Minecrafták jsem to zvládl. Kdyby jsi teď zabil, tak to je taky sranda. Spíš spadl dolů, jo. Tak toto nemám rád. Přeskoč. Hop. Vidíte, jsem to zvládl. Ako na nás čeká nahoře. Teď jsem, nic. Tu. Jak jsou tam Jako traktor. Hej, Skočíš, ne? A přeběhneš přes to. jsi Tady zbláznil, mám, ne? a- Aha! Ty nevyšel. Vidíte, opravdu naše inteligence nezná hranic. Hop. Nahoru. Jo, Teď jestli tam jsem dolů na do to toho. přišel. Skáču. Jsme v jakémsi kanále. Jo, kanále. Jsme v nějakém kanálu. Ukáž, já jsem tam Kanálu. určitě... Tam určitě... Au! Dobře, Kanál, já. please. Au. Jak spadl prostě. Hop. Dobré. Jak jsi to udělal? Dobré. V pořádku. Ano, originál od Matela. Pan Creeper. Pro bůh, to je creepovina. Creeperlovina. Jej, tady budeme, tady se Jo, budeme možná z šťoukat. této strany, hop. Au. Ty. Ne, to jsem nezvládl, pardon. To spadlo. Debil. Ty spadl. Au. Jo. Jej. Krát, tady to ještě nekončí. Já tam jdu, počkej. Můžu? Jo. Jak vidíte, oko nám snadil práci. A máme hnědou vlnu. Dej mi ju. Ne, dobře, to budeš mě ty. Nebo dej mi ju, já ju budu dávat jakože tam, kde jsou, čím se Dej. chodí, aby lidi viděli, co už máme. Tak jak vidíte, už máme 2 Tady máš úžasné diamant, vlny. No tak pak mi ho Jo, dáš. já ho hodím nahoru. Pojď. Padá. Máš ho? Máš ten diamant? Ne, Já tam zalezu. Ach jo. já tam zajdu. Ach jo. Tak počkej, musím tak chvilku lézt. Už ho skoro mám. Se blížím. Diamant. Tam chyb to, nahlédnem. zahodím tady ty. Tak, hodím ti ještě peří, mám 3 peří. Peří nepotřebuju, to můžeš nést ty, ať se připadáš taky silný. Jo, aspoň budu letět. No Co je tady, vidíte, co je máte tady? pěkně uspořádané. Tak pojď. Tady něco je, hop. Chceš sem skákat tady hned jako... Správný. To jsou playery. Au. Já myslím, že tím to pro nás skončilo, protože tady není žádná vlna. Když jsem samozřejmě vyhrát tuto mapu Au. dokonce, co nejdřív to půjde. Hop. Jestli tam, kde jsi viděl Jo. taky vstup Tady, dolů, je to jsem kam, taky mohl tady bude zkusit. asi zase peří. Hop. Jo je. Vidíte, tady toto je velice jednoduché. Tam je něco, tady je zelená vlna. To vypadá zase jakýsi kanál nebo co. Tuto je teda v pytli, jo, dobré, jsem zvládl. Tak tady bylo Jo, tady je peříčko. kanál, pojď tam. Až tam jdu k tomu tvému kanálu, správně jsem řekl Dveře. kanál. Oh. Nice. To rozpadené toto. Oh my je. god. Hop.
Skočil si. Víte, zvládám to opravdu profesionálně. LOL. Ano. Padl, jo. Blink si na to. Jo, tak ty mi určitě to zmáčkneš přesně na čas. Au. Když to podržím, ne? To bude lepší. Tak jsme trošku, ne, musíme to udělat jako správní let's playeri. Tak já to skočím, tak jo, já jdu první. Ne, já jdu první. Tak nejdu první. Au. Budem se střídat. Já. Běž. Ne. To se ti trošku pomohl, nevadí? Hoho, ne. To To bude je lepší, hrůza. já tady budu to dělat peří. Tak dobře, tak. Toto je trošku těžší, než jsem čekal. Chceš to podržet? Ne, ale dívej se, to vůbec nefunguje podle mých předpokladů, jako. To pytle s Pítrama. Musíš se rozběhnout a hned skákat. Jo, v tom je ten vtip, dívej, já už vím, já jsem chytrý, já jsem nejchytřejší. Tak dobře, jo, ne, to sekl. Já ti to podržím, to je lepší. Ne, já to zvládnu, neboj. Prdele. Hop. Sakra. Tak dobře, tak mi to Běž. podrž, já to Než dokážu. to buglo. Jak ty to drží, nevíš, čím to může být. Já nevím, ale tak jako využiju toho, že jo, nebudu zlý na ně. No, každopádně teďka, Skok. nicméně toto je špatná, Textura. Tak se No. může opět připojit. nebo to budeme ignorovat. Wow. Au. Tak to je dobré, to musíš proplavat tou vodou, jak kdyby. Když to úplně nevyplavat tu vodu, proplaváš to. Já to nechápu vůbec. Tak to. Ty podle mě musí skočit dřív, než to na tebe, tak moment, Tak to ne. uděláme to jako, mám no opravíme linky. to. Moment, já opravím tady tu špatnou texturu. Ne, to se nemá, jo. Tak ty tady nevidíš tu obří díru, vidíš ji tam? Já ne, Ne. teda já ji tam vidím. Tak za chvíli jsme zpět. Já ne. Tak, nyní jsem to opravil. A teď, tak toto je správná podoba. No. To musí proplavat tou vodou, Pinksy. Ale to je prostě pro blbečky, jak to děláš A ty. musí. Tak dobře, tak dobře. Uděláme to podle okouna. Víte, jak lezu složitě. Jako bych to dělal v reálu. Hop. Tak to není vtipné už. Tak bych to hrál nedělal, tak budíš no. Když to aspoň drže, nebo já nevím. Nešaj na Voda to. teče, skok, hlavu, pád. Já to udělám tou těžší verzí. Jo, dokázal jsem to. Skok, hlavu, pád, ještě tu jeden Blinksy. To propáv. Vidíš. Poslední skok. Jo, Dobré. Tady moje máš vlna. vlnu. Děkuju. Jo, jsem se že spadla dolů, to by byl průser. Protože bych fakt nešel. Je tady červená vlna. Tak pojď. Jo, tady je nějaký musik. Nějak se mi pokazila myšička, moment, já už vyčistím, Počkej. možná vám to bude trošku nepříjemné. Dobré, už jsem, že to v pořádku. Dnes je ten mikrofon. Au. Ježiš, co to bylo za bug. Ale hlavně dokázal jsem to, že jsem první před peří. Co? Před čím? Kde jsi? Aha, nejde. Jsem první. Co prdele? Já počkám nahoře. Parkour to je moje oblíbená věc, to prostě. No, kdyby to tak bylo i v reálu. Je kříž. Je červená vlna. Já tebe počkám. Komu to ty vedeš? Já nevím kam to jdu, ale je to jedno. Máš tu vlnu? Jo, dokázali jsme to, jak vidíte, v rekordním Ne, tak čase. pojď nahoru. No, já to dolezu, jako. Já tam vidím, asi popraviště bych řekl. No, tak samozřejmě tam bude diamant, to je to A kolik je těch vln je? Já jsem to 9, že? 9. Máme 3 nebo kolik? 4. 4 už máme. Jsme zvládli velice moc, oproti třeba jiným let's playerům, co jsem se díval. Wow. Skoč. Věřím. Vedle. Já to vím. Kolik se vymění vlny. Já jsem to můj
už jsme měli vlny. Ty, co to bylo za smích, tak to mě jako donutil se smát fakt divně. Kolik máme vlny? 4 Já nebo mám tu. 4 máme. Já Jo, nevím, dobré, mám všecko. běžím za tebou. Mám dokonce trávu i na chleba, bacha na to. Vidíš můj nick? Ne, nevím tvůj nick, ale vidím to červené. Už vidím Pojď aj tvůj sem, nick. pojď sem. Tak dobré, že... Proč... tak mi to nejde. No. Já nevím, která byla první. Skoč. Je mi To je líto, jedno. bohužel nezjistím, která byla první, protože jsem dement. Já vím. Je to takto. Jo. Tady je další vlna a tady je nějaká Kde jsi? Počkej Farma. na mě, ty. teda vlna, jsem chtěl říct to, peří. Kde jsi? Ježíš, on už zaznám, že. Tak vydrž na mě, musíme na sebe Tak to čekat. obejdem, doma nemusíme chodit jedním vrchem. Kde jsi? Nevidím. Já už za tebou už tě šplhám. vidím. Jo, já skáču dolů. Epic fail. Au. Dobré, Tady tak pojď. Tady vylez. Tady. Musíš pojď sem, tady na tu střechu, tak. No, nebo na tam tu. Taky dobrý nápad, tak. Pacha, musíš přeskočit ten plot. Ten plot musíš přeskočit. Jak se tam nedostaneme. Tady má. Nevím, jestli to děláme tak, jak je to v popisu Videa? no, teda hovno videa, Hele. teda prd videa. Aha, no, tak Padol si. jsem spadl. Hop, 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 hop. Tom přešplhal, tak. Jdem dál, hop. Jsem dokázal. Máš tu checkpoint links, jestli chceš. Tom otevřel. Tak já už to dolezu. Tak, jak vidíte, opravdu mi to jde dneska. Jsem udělal checkpoint, tak. Ty jsi to vypl. Klid. Tak počkej, tak. Ty jsi zhodil. Au. Tak jsem zjedol. Tak, jak vidíte, jsme tam, nevím co tady, a jo. Trošku se musím zorientovat. Tady jde se dál. Hop, hop, hop. Hop. Sakra. Tak povede se, no, to víte. Hej, kam teď? No a, ne. Poslouchej. Já ti žduchnu. Ne, šťuchy. Počkej. Jo, vyšlo Au. to. Takže to uděláme takto. Jsem spadl. Mě zhodil. Já taky, no, jsem spadl. Víš, že to má checkpoint. Ne, asi, tyjo, to jsme vůbec nedali. Já se to checkpointu utopím. Ne, dobré. Oh. Au. Je to jednoduché, já vím jak na to. Ty já se asi utopím. Já ti žduchnu. Au, já Pojď. dík. Vidíte, přišli jsme opravdu na chytrý glupu, jak obejít tady tuto mapu, a když, jako není nikde napsané, že to nesmí, asi, já jsem ty pravidla moc nečetl. Není napsané, že to je multiplayer mapa. Au. Já vždycky spadnu. Jo, já jsem to dokázal, a odřív než Checkpoint. oko. Tady žádný není, Checkpoint. tady Aha. žádný není. Škoda. Tak ne, no, jsou B. Tak to je chyták tady. Víš to, že se pak ještě musíme vrátit zpátky, tam jsme ještě něco nesplnili. Au. Jsem spadl. Třeba to v té Je tam fakt zemi. checkpoint. Já tady žádný nevidím. To vyběhni aspoň. To No si jo. nedám. To mi nejde, ty žebříky. Počkej, já to zkontroluju. Tak žďuch, ne! Jo, už to mám prvního. Jo. Druhý. Vidíte, pro Oka je to veliký rekord v jeho životě. Myslím si, že zítra se bude oslavovat. A mám purplovou vlnu. Protože jste to neslyšeli, ale já... Lepší než takový ty doxové, ale tak. Tak, já jsem si musel zem zpátky. Jdem dolů, pojď. Au. Kde jsi? Já tě nevidím. Hlavně Espaně to závrli. A jo, tady je žebřík naštěstí. Kam teď? Kam teď? Do toho velkého chrámu, tam to je hezké. No teď půjdeme podle mě do toho podzemí, ať to splníme, to podzemí. Ty víš, kde je další podzemí? No já jsem jedno viděl, to jsou normální dveře. A musíme se... Ne, se Ne, seklo. přes ty dveře se nedostaneš. No počkej, tady je něco, pojď do toho chrámu. Ten bude rychlý podle mě. Enderman. Ej, nebo hrajeme ne, to díl ne. jak půl hodiny, abych to nenahrával zase 40 hodin, let, měsíců. Tak jo. Tak my se loučíme od prvního videa, až to je druhý díl, takže.
Tak zdar. Tak moment, já si tady zmáčknu na nachytám tlačítko, no, takže my se loučíme u prvního dílu dnešního, nebo spíš celkového Assassin's Creed adventurné mapy a uvidíme se u dalšího dílu, který budeme točit hned po tomto dílu, ale pravděpodobně ho uvidíte až později. Takže Tak zdar. nazdar.